Jaký jsem používal zbraně při letošní sezóně PRS, Precision Rifle Series, což je dynamická střelba na rychlost a spoloch a tak dále. Tak, první dva závody jsem vodil s touhletou osvědčenou puškou, vráží 6,5 Creedmoor, je to ultimátum a má karbonovou hlaveň proof. Karbonová hlaveň je super, především na lov kvůli váze. Nicméně na sport to není úplně ono, nejenom kvůli té váze, ale i taky, protože ona se velice rychle zahřeje. Jenže teď tu pušku mám vyváženou úplně perfektně s tím tlumičem a co jsem se neuvědomil, že samozřejmě ne všude jsou ty tlumiče povolený, takže vidíte, už to tak vyvážený dobře není, spadl mi ten náboj, takže vlastně tam jsem musel střílet bez něj. Ono to funguje perfektně, nicméně už jsem nemohl dělat ten styl střelecký, který jsem chtěl, musel jsem to víc podkládat vepředu, protože teďka to těžiště je někde v těchto místech, co prostě na to PRS-ko není úplně ideál. Nicméně s touhletou puškou dva závody, oba dva na bedně, super, osvědčená zbraň, perfektní. Ale na dalším jsem vyzkoušel novou zbraň a v nový ráži 6 mm Dasher, což je tenhle náboj, kdy tuto pušku jsem jenom zajížděl. Ona je teďka perfektně zajetá a je připravená k prodeji. A je oskoušená, osvědčená, protože ty Remingtony ne vždycky s touhletou ráží fungují dobře, ale osvědčilo se to, byl jsem taky na stupních vítězů. Nicméně, tato puška za mnou 6,9 kg bez toho tlumiče, tato 7,9 kg. Nejenom, že je o kilo těžší, ale hlavně je úplně jinak vyvážená, protože tady ta těžká hlaveň je to víc napředek a těžiště je někde v těchto místech, což je mnohem lepší. A i díky tomu, že tato ráže je slabší a že to tolik nekope, tak se dá dělat trošičku jiný střelecký styl. No a na finále, na poslední soutěž jsem měl s touhletou svojí soutěžní puškou, kterou jsem připravoval dlouho, všechny ty komponenty jsem dlouhodobě testoval a nakonec z toho vylezlo. Tohleto je to taky vráži 6 mm Dasher, je to ultimátum taky a podívejte se, ta hlaveň je ještě větší průměr, to znamená ještě těžší. Tahle ta puška, takhle jak tady je, váží 10,2 kg a těžiště je v těchto místech. Na to PRS-ko ideál. Samozřejmě, že ta váha jako taková je docela vysoká, prostě puška přes 10 kg, ale i takový skoro stařec, jako jsem já, dokáže ty 2 minuty to udržet a dokáže se s tím poradit. A ta váha je daná nejenom tou hlavní těžkou, ale i tady jsou závaží vepředu, vzadu, to, co je tady černý, to je závaží, je tady i vevnitř. A díky tomu systému těch závaží je to šasí MDT ACC, který je na tohle to úplně perfektně jakoby vybavený. Díky tomu systému těch závaží se to dá perfektně vyvážit a střílet prostě trošičku jinou technikou, která funguje mnohem líp než ta klasická. No a že to fakt funguje, jsem si opravdu dokázal. Vyhrál jsem celou sezonu letošní a doufám, že s touhletou puškou to v příštím roce půjde taky tak dobře.